Takže ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska to bude, jak vidíte, Five Nights at Freddy's 2. To byl její nápad. Jo, ale tady se kdo taky natáčí, ale mně se to nelíbí. Tak už to jede? To Wi-Fi nejede. Tak já asi už budu hrát. No, nemám ráda Wi-Fi. Tak je to stopnu. Hlavně nehry. Jsme mimo dosah Wi-Fi. Ne, jsem to vyplá. Tam tady. Jdeme dále. Tak pardon, mně se to vyplo. Tak já teďka asi... Já pustím nějakou budu muziku, ale jakou? Počkej, já už jdu. Jo. Jo, to pak Dobrá. Takže, co si pustíme? Pustíme si... Jo. Tak. No, Sorry. dobré. Sorry. Myslím, že už bychom mohli začít. No a všichni tady jako zatím stojí. Let me love you Nightcore. Doufám, že nevyšel nejdříve. Co jsi řekla? Co? Já si vás vzám. Tak. Když Takže to nepojede. hned si nesmím vybít baterky. Počkej, ty se točíš? Jo, Wow. krásné plagáty. Když to jede. Prosím. Tak. A jak slyšíte, tak jsme obě unavené. Ne, já jsem nachlazená, já nejsem unavená, já jsem jenom nachlazená. Dobré, a já budu tady čekat. Jak na chvíli stopnu, ať jako moc dlouho nečekáte. Dobré, jsme tu. Už vyšel Bonnie. Tady je. A zatím si můžeme počkat, jako. Moc se mi to nechtělo natáčet. Co kdy nápad? Natočit nějaké video. A já to stopnu a mezi tím najdu písničku. Sakryš. Ups. Rost. To bylo Ofous. Viděli jste tu čiku? Na mě něco vybavne. Oni vypnuli kamery. Maruš, Čakaj. Sluha. kam jdeš? Se bojím, co se stane. Nic nedělám. Oni vypli kamery. Celý oni. Já jsem se tak lekla. Čeho zas? Tam byl Bonnie, se jenom zapla. To nedopadne dobře, kámo.
Já radši furt budu mít masku, protože jako kdyby mě něco na mě vybavilo, tak fakticky Tak já to asi... převezmu za tebe. Ale to za mě převezme. Já jsem si zpamatovala. Nebo kdo tam je? No to jsem Nevím, to nevím, kdo je. Ona mě ještě tady takhle znovu opostel a mě úplně bušilo srdce prostě. Hej, není můj music box. Se podívej, kdo je. A nědes. Že se neposunul ty. Nikdo tady nechodí. Buf. Nikdo není. Kruci. Buf. Ale já to radši natáhnu do plna. To stačí. Čau, ne, kámo. Vytíráš to? Máš se dobře? No jako s tím, Takový s tou dobrotou by jsem nevydírala. Kde Bonnie? Víš, kde je Bonnie? Já nevím. Počkej, podívej se. Pohod. Ty jsi masku. Nech mě, já hraju. Čau. Masku! Čaučko. Počkej. Ani, neboj se, já to hraju. Ty taky vytíraš podlahu? Tak to se máš. Maru, oni na to byli vybavnou. Já jsem se taky lekla. Já jsem ti to říkala. Mě to bavilo docela. Kuku. Já si jdu pro pití. Ne. Neboj. Udělám střih. Dobré. Tak já ještě, tak víš co, já dám jednu. Mě normálně, nevím, mám divný pocit na hrudníku. Nevím, ale stěhu. Kámo, to budeš mít. My přeskočíme Já tady. jsem se lekla. Já jsem mi to říkala, když je tak. Freddy. Čau. Jim to bude trvat, my to stopneme. Nazdar, trojko. Nazdar, trojko. Arisko. Sorry, já si to... Takže už je 1 hodina ráno. Ale furt nikdo neodešel. Asi si ještě trochu museli přispat. Jo, hezké tady ti panáčci, jak jsou tady nahoře. Na těma obrázkama. Prostě teď si ti papírový, jak se dají skládat. Kdo má vlastně u tebe všechno odběr? Já nevím. Ale tady trojku dáme si odběr. Jo, dáme si odběr. Nevypotřebovali... Sakra. Nevypotřebovávej elektřinu, je strašně koktám. Protože jsi zlekla. Koktám. Ale myslíš, že na chvilku ty hrát? Já to neumím tady to. Ten začátek já neumím ani. Postaráš se až někde do prostředka? Aby už... Cože? Jak to, že už to jde? 6 hodin. Ne, dobré, to už radši. Music box už jde, tak No, počkej, nech mi to. počkej, tak to už Bonnie asi odchází. Máš málo baterky. Nech mi to. Kámo. Bonnie šel do Kam jsi šel? 8. Ne, do 3, do 3. Nazdar. Potom odchází Chica a potom Freddy. Kdyby nikdo nikde nebyl, v žádným tom, tak jsou ve přední šachtě. Tak už jsme jenom 3 teda, už nejsme 4, ale už jsme... A co ty s tou křivou kytarou, co? Nekoukej, že jako hej, já jsem Nevíte, hodnej. proč má křivou kytaru? Protože jsi ji rozbil. Byl na prvním koncertě. Byl tak nadšený. Až to rozbil. Vyprskáš mi. Noxy. Ale ten music... Ne, opovaž se tady s tím dělat stan. Ona vzala stativ můj a normálně ona... Taťku stan vzala a řekla, že se z toho dá udělat stan, ale já říkám, že ne prostě. Sakra. Kde je Bonnie? Já ho asi nenajdu. Prosím tě, ani nevíš, kde odešel Bonnie?
Ta tady není. Vlastně jenom 2. Aha. Jo. Čauko. Máme se dobře? Čeko, číka. Máš hnusné oči. Počkej. Počkej, já ještě ovládám. Ty jsem se tam koukala. Ona nebude mít baterii. Hele, čau, ty tu zase vytíráš, co? Jo, to chápu. Ty tady furt nekoukej. Nekoukej s těma. Ty máš rovnátka v zubech? Neslo, tak fuj, jsi odporná. Nečekám, že šprtka, to by měla mít ještě brýle a měla by mít učebnice v ruce. Ale ne, to nestačí. Takže, sakra. Se bojím teďkom. Jo. Ona zmizela, ona tady byla a teď mi... To šla pryč. Počkej, ona šla do jiné místnosti, tam je Bonnie. Jo, počkej, podívej si, jestli tam není Freddy. Tady. Není. Kdy tam nebyl. Tam nešlo ani svítit. Freddy bude vepředu. On vypli kamery. Bacha! Bonnie! Umíš to? Tady to už. A jo, to je můj nový větrak. To je můj nový větrak od Asusu. Prosím. A tam ten malý monitor, to je z roku 1958, prosím. Kolik je? 4. Co k tobě? Nevím, a je mi to docela jedno. Oni se chcou taky osvěžit větra. Tak dobře, já ho vypnu a rozdělíme se všichni. Já jim dám jednu vrtulku a já si nechám ty ostatní. Nebo ne, já jim dám všechny vrtulky. Ale na mě už je Čau, čiko. Ale ve mně už je takové to napětí. Že prostě už to na mě vybavne, aha. Sakra. Už je 5 ráno. No, ještě hodina, ale. Se bojím fakt, ale teď. Nebojím se, ale mám nervozitu takovou tu, že jo. Je? Co to bylo? A jo, on tam furt je. Vidíš takové bílé 2 světýlka v nějaké místnosti? Sakra, nekoukej tak. Úplně vypadá divně. Už odešli, už to nebavilo. Už je tento svět nebaví. Jezdí baterka. Ne. Oh yes, ona to vyhrála. A tu druhá noc už děláš ty, protože takové napětí v sobě už fakt ne. Hele. Thanks for parling the demo. Aha, jenom tak. Cože? To je demo. Cože? To je demo, takže furt bude jenom jedna noc. Mám každý den jinak. Tak Je, ty už jsi známa. tohle by bylo asi pro tohle video. Ne, vše. ještě tak. No. Bude to trvat přes 15 minut. Tohle by bylo pro tohle video všecko. Jestli se vám to líbilo, zanechte like. Zanechte ten maličký like. A jestli mě neznáte, dejte odběr a pozdrav Maru ještě. Ahoj. Ahoj.